Krásný den, milí diváci. Vítám vás u dalšího seriálu s bylinkářem Vláďou Vytáskem. Tentokrát je téma imunita, nachlazení. Vláďo, co nám příroda na podzim nabízí? Na začátku bych chtěl také přivítat případné diváky a moderátorky. Vynikají. Příroda nám toho nabízí spoustu. Jakoby ta příroda sama věděla, co potřebujeme, že podzim souvisí, prostě zkracuje se den, prodlužuje se noc, je méně sluníčka, tak trošku přichází smutek na ty lidi a ten smutek souvisí s dýchacíma cestama, ale ta příroda jakoby to věděla, tak nám znovu rozkvétají bylinky, jako například tužebník jilmový, ten jsme viděli v minulých dílech. Je to bylinka úžasná na nachlazení, na kašel, na viry. Z dalších bylinek, které jsou úžasné a je to nejhojnější, jsem vypozoval na zahrádce, která není odplevelená, tak je to peťour maloúborný. Také pomáhá na horečky, na nachlazení, na podporu imunity. Je tam spousta vitaminů, kdy vlastně na podzim těch vitaminů je méně. Takže ta příroda je velice štědrá a ví, co nám má poskytnout. A není to jenom v té hmotné formě. Člověk vlastně by měl do té přírody chodit co nejčastěji. Ty bylinky, prostě to není jenom o užívání v té hmotné formě, ale i teďka ta nádhera, to listí zbarvené a takový nás může dostat prostě do psychické pohody a ta psychická pohoda souvisí se zdravotním stavem. Takže nebát se chodit do přírody a u těch bylinek bychom měli si zachovat tu úctu. Když budeme nějakou bylinku trhat, měli bychom tam poprosit, když se na nás usměje, vzájemná výměna energií, tak potom si z toho udělat ten čaj, anebo se jenom na ňu podívat a ta krása, ta energie těch rostlin léčí také sama o sobě. Není to jenom o tom hmotném využití. Takže příroda je léčivá, dokonce i teďka obrážou, jak kdyby se blížilo jaro, pupeny stromů, jehličí, prostě než to zamrzne, tak můžeme využít i ty vůni té naší úžasné přírody. Jak ty vnímáš bylinky? Ty je vnímáš všemi smysly? Ono, ty bylinky vnímám jako, že to jsou moji přátelé, jak je živočišná říše, tak i rostlina. A ty bylinky právě by se měly vnímat všemi smysly, že ten zrak pouze nestačí, pač ty bylinky jsou hodně podobné a vlastně je dobrý tu bylinku, nejenom ten zrak, čích by člověk měl používat, hmat, a taky některé bylinky poznáme podle chutě. Takže doporučuji navštívit nějaké prostě bylinkové vycházky nebo kurzy, kde lidi se mohou prakticky s těma bylinkama seznámit, poněvadž když člověk to vezme podle zraku, tak těch bylinek je velmi mnoho podobných. Viz například černohláve, který vlastně také teďka kvete a pomáhá při bolesti v krku na kloktání, ale on se může splíst, když je menší, s mateří douškou, ale mateří douška vždy voní, černohlávek nevoní, takže proto používat všechny smysly a u některých bylinek je rozdíl, jako třeba štírovník ruškatý, že má mnohem silnější energii, když se na tu rostlinku podíváme, než prostě podobné vikvovité žlutě kvetoucí rostlinky. Takže to vnímat všemi smysly a taky vnímat tu energii té rostliny, že když vypneme na chvíli rozum a zapojíme tu intuici a tu citovou stránku a propojíme se s tou rostlinkou, tak ona nám i sama napoví, jak by nám měla pomoci. A to všechno děláš na svých kurzech? Dělám to a naučil jsem to i spoustu lidí, kteří mi řekli, no já budu konzument, já to budu sbírat. A potom řekli, no to nejde jenom tak sbírat. První se musím s tou bylinkou zkamarádit, zpřátelit a potom ta bylinka mi mnohem lépe pomůže. Člověk by měl také to vnímat právě po té pocitové stránce, poněvadž pro každého člověka může být jiná bylinka. Není to prostě, když si člověk něco přečte, jak ta bylinka je léčivá, je univerzální, a potom, když člověk ten čaj pije s odporem nebo mu nechutná, tak vlastně znásilňuje svoje vnitřní dítě. Takže bylinka, která nám není sympatická, která nám třeba nevoní, tak bychom neměli používat. Těch bylinek je spousta, jako je třeba kakos smrdutý, tak některým lidem smrdí a některým prostě voní. Takže lidem, kterým bylinka voní, tak by to měli používat, ale lidem, kterým prostě nevoní, tak by to měli nechat pro někoho jiného. Tam je právě vidět, jaké je velký rozdíl vnímání, že každý to může vnímat tu přírodu jinak. Co je pro někoho příjemně vonící, tak pro někoho nemusí vonět. Stalo se mi to i třeba, jak doma mám nejvonavější z růži stolistou, tak se objevili i lidé, kterým tato růže nevoní. Takže se potom hledá alternativa. Určitě. Ta alternativa jako je v tom, že tady máme takovou druhovou pestrost, tady máme tolik prostě těch léčivé kolem nás a ještě je úžasný v tom, že ty bylinky, když člověk onemocní, tak vyšle signál a potom ta matička země, ta příroda to zařídí, že přijde nějaký ptáček, pustí semínko na zahrádku a tam nám vyroste bylinka, kterou potřebujeme. Není to náhoda. A když jsme u těch nemocí, tak teď je období podzimu, jsou různá nachlazení. Co je dobré na posílení imunity? Máš nějaké doporučení? Určitě jo, není to jenom o bylinkách, ale člověk by se měl i otužovat. Dneska má v plánu, že si půjdu odpoledne ještě zaplavat, aspoň na chvilku, že je to takový, je to vlastně, bych řekl, proto zdraví taková ta třetí cesta ke zdraví, že první cesta je, že člověk je pasivní a když onemocní, tak potom obíhá doktory, zhání různý prostě aspiriny, peniciliny a podobně. A druhá cesta je, že se obrátí na nějaké léčitele. A třetí cesta je, že se o to začne sám zajímat, co pro to zdraví může udělat. Je to otužování, cvičení, sbírání bylinek a všecko dohromady. A nejdůležitější je zůstat v klidu, nestresovat se, poněvadž za všechny nemoce mohou naše nespracované emoce. A to tělo, to je prostě geniální. Tam každá buňka ví, co má dělat. Energie proudí nahoru, dolů, přímo harmonicky, ale potom prostě přes tu hlavu přijde nějaká emoce a ta nám může oslabit ten imunitní systém a zastavit ten tok energie. A kde se zastaví tok energie, tak tam vzniká zánět. Toto má perfektně zpracovaná tradiční čínská medicína a je dokázáno, že vlastně teďka na ten podzim, jak je málo sluníčka, tak vlastně přichází smutek a smutek škodí plicím, dýchacím cestám a druhotně tlustému střevu. U někoho může přijít prostě strach, a strach má zase za následek, že to odnesou ledviny A tady je právě ještě, a když se člověk třeba hněvá, tak to odnesou játra, vztek škodí žlučníku, a potom vlastně starosti, které jsou někdy zbytečné, že tím, že nežijeme v přítomném okamžiku a babráme se v minulosti, řešíme budoucnost, která je nejistá, tak vlastně přicházejí starosti a z těch starostí vlastně vzniká i problémy žaludeční. Dále vlastně na ty orgány, na ty hlavní vlastně jsou navazující, když se někomu prostě zhorší zrak, souvisí to s játry, se žlučníkem. Lidé si to mohou i vyzkoušet. Já si pamatuju, když jsem přišel z práce a v té práci to nebylo zrovna ideální, tak jsem říkal, tak se odreaguju. Vzal jsem si knížku a skutečně, když jsem chtěl číst, tak ten zrak byl takový, jak kdyby nechtěl poslouchat, rozmazaný. Až jsem se uklidnil, tak prostě se dalo číst. Takže tady je přímo dokázaný, že člověk může sám si vyzkoušet, že když je pod velkým napětím, že prostě mu to nejde dostat se prostě do klidu. Ono je to takový, jako nechci rozebírat do detailu, ale člověk by měl vlastně jak kdyby na jednu stranu nebýt hypochondrem, ne si všecko sugerovat, ale měl by prostě poslouchat ten organismus, ty příznaky, co se dějí a zavčas prostě ty čidla zachytit a nějakým tím pozitivním, tou energií, tou láskou se dostat do té pohody. Máš nějaký tip nebo radu, jak se to dá dělat? Jak se dá včas zachytit to signály těla? Určitě jo. Jako první signál je únava, že vlastně nejsme nějak napojeni na ten vesmírný řád a když tu únavu budeme překonávat a budeme to prostě potlačovat a neodpočineme si, aspoň krátce, tak prostě může vzniknout nemoc a s tou únavou souvisí přepracovanost a nebo i únava může způsobit přemíra jídla. Že člověk vlastně by měl jíst, a to taky souvisí vlastně i bylinky, všechno, a po jídle by měl být osvěžený. Když po jídle přijde únava, tak jsme toho snědli prostě víc, takže to mám takové, jak kdyby regulátor a tak nějak se to snažím v rámci možnosti dodržovat a potom základem je na to zvýšení té imunity pohyb. Člověk by měl denně nachodit aspoň 7 kilometrů, pokud prostě nesportuje, nebo si jít třeba zaplavat, a nebo prostě nějakou takovou tu pozitivní aktivitu, nebo si prostě poslechnout nějakou hudbu, která má ty odpovídající vibrace, že vlastně člověka, kdyby ty buňky se naladí. Ono jako těch metod je velké množství, anebo ty orgány si může posílit reflexní terapii. Mně se osvědčilo, jako kromě reflexní terapie prostě ten cít v těch prstách nemám, ale prostě přišel jsem na chuť, ukáži, taková úžasná masážní jehličková podložka, kde je 5000 ostnů a ty ostny jsou krátké, takže proniknou do kůže, když si na to prostě lehnu, tak ze začátku ten pocit, než si člověk na to zvykne, tak vlastně může být bolestivý. Ale když se člověk prostě uvolní, tak potom vlastně ta bolest po chvílce jak kdyby ustane a projeví se krásný příliv tepla. A můžu potvrdit, že jsem byl nachlazený, lehl jsem si tady na tu rohošku a druhý den jsem byl zcela zdrav, prostě kašel, bolesti v krku zmizely. Takže je i spousta jinak jako s těma emocema je to tak, že si je kolikrát neuvědomujeme, ale je dobrý prostě to tělo naslouchat a tam je taková pomůcka, že nejdřív pozorujeme svůj dech. Až se naučíme pozorovat dech, tak potom přejdeme na vyšší stádium, jogini tomu říkají pratyahára, a je to pozorování myšlenek. A potom člověk se diví, co nám do té hlavy leze a my se s tím stotožňujeme. My nejsme povinni to přijímat, poněvadž vždycky je vysílač, přijímač, a když to nepřijmeme, necháme to projít, anebo to prostě nějak zpracujeme, fyzickou práci nebo něco, tak můžeme předejít různým nemocem. Áďo, já se vrátím ještě k té jehličkové podložce. Jak to prosím tě funguje? To je, že třeba si to máš přiložit na určitou část těla nebo lehnout si na určitou část těla, když tě trápí bolest v krku nebo nachlazení, nebo jak to funguje toto? No, funguje to vlastně na principu, tady mám ještě menší na ukázku, když něco prostě bolí, tak to prostě přiložím, pomáhá to i na bolesti zubů. A tady právě, jak jsou tady ty menší, tak tam si člověk ten tlak může a ten čas regulovat. A ono to funguje vlastně jako akupunktura, ale nepotřebujeme k tomu jako akupunkturistu a vlastně si aktivizujeme ty dráhy v těle, že máme dráhu plic, dráhu ledvin, že tam je to všecko ty orgány vzájemně propojeny a tady těma jehličkama vlastně do toho dodáme energii a tady ti výrobci tvrdí ještě, že jak je tam prostě stříbro a ještě nějaký ty další kovy, že to není jenom ze železa, tak je tam i takový jak kdyby menší elektromagnetický pole, takže to je takový, i když jak kdyby napůl elektroléčba, že to není vyloženě jako akupunktura a můžeme si tím pomoci, ale tady je důležitý, aby člověk se uvolnil, že člověk, když má něco neznámého, tak tam funguje rezistence, tak se to tělo tomu brání, takže když se člověk první toho dotkne, tak se to tělo lekne a ty svaly stuhnou. Ale prostě, když člověk začne dýchat, uvolní se, tak potom už to není tak intenzivně cítit a vlastně ty toky těch energií v tým organismu začnou prostě probíhat a dodávat tomu tělu energii. Je to takový příjemný osvěžení, takový, že to člověka kdyby probudí. Ono jako některé ty pocity se nedají přesně popsat, každé může cítit jinak, ale každopádně to vede k takovému jak kdyby uvolnění a potlačení stresu. Je teď podzim. Počasí bude, můžeme říct, všelijaké, někdy slunce, spíš déšť, zima. Jak se na to díváš? Jak se díváš na počasí? No, na to počasí právě, to počasí je náš spojenec, ale lidi tím, že prostě se chrání před deštěm, hned deštník, teplý oblečení a takový, tak vlastně ta imunita se oslabuje, takže my bychom se neměli bát toho deště, nejsme z cukru, ze soli. A když člověk prostě občas mokne, tak si myslím, že to není na škodu, že když potom se osuší, převleče do suchého, tak vlastně to vede taky jak kdyby k postupnému otužování. Ale je to dobrý podpořit doma třeba, pokud ten dům máme dobře zateplený a je tam trošku ta teplota z hlediska jako historie jako nadstandard, tak je dobrý si dát aspoň po ránu ledovou sprchu. A tady je to dobrý na tu imunitu nepřehánět to, aby to tělo neprochladlo. Dát si třeba sprchu pár vteřin, nedělat hrdinu a nesprchovat se třeba půl hodiny v kuse v ledové vodě. To by člověk mohl prostě se nachladit a chce to prostě stupňovat. A nejlepší je prostě, jsme součástí přírody, tak prostě do té přírody chodí. Tam ten les je velmi léčivý, vibrace těch stromů, teď do tohoto sluníčko, prostě snažit se být v té přírodě a ta příroda nám sama pomůže. Když se budeme izolovat a budeme se prostě chodit bát ven, že se nachladíme, onemocníme, tak vlastně ty imunitu uměle oslabíme. Ty jsi říkal, že je les léčivý. Jak je podle tebe les léčivý? Les je velmi léčivý, tam jenom když člověk prostě vkročí, tak se dostane do přítomného okamžiku, když uvidí tu nádheru. Teďka třeba, když zasvítí sluníčko, tak to zlato, to listí, jak se svítí, všechny možné barvy, odstíny žluté, oranžové, červené. Takže tady to je velice prostě pozitivní na tu psychiku, když člověk vidí tu nádheru, tak zapomene i na ty nemoce, na všecko prostě, co trápí, a čím déle tam budeme, tak vlastně, když budeme v těch pozitivních energiích, tak vlastně nám to může velice prospět ke zdraví. Jinak ty stromy také vlastně, když tam jdeme, dotkneme se stromu, tak cítíme tu pozitivní energii a takovou tu oporu, takovou tu sílu. Je to prostě něco nádherného a potom člověk vlastně tu sílu si může vlastně přenést i domů. A já si vzpomínám minulý rok, když manželka měla úraz, tak jsem potřeboval oporu, tak na dálku jsem si představil ten nádherný dub, tu jeho obrovskou sílu. A ten dub vlastně, všecko je to energie, tak tu energii, když člověk se uvolnil, tak vlastně to funguje nejenom na principu imaginace, ale prostě je to prostě nádherný a ta příroda, když si prostě jak kdyby vrátíme v čase a vzpomeneme si na ty zážitky v tom lese, tak nám může pomoci, i když jsme třeba doma, nebo jsme nachlazeni na lůžku, tak takový ty imaginace, takový to propojování, čím tam budeme vlastně častěji, tak tím navážeme kontakt a je to něco nádherného, úžasného. Ale chce to prostě tu přírodu vnímat jako partnera a taky pomáhat. Taky tady je hodně moderní, že člověk jde, vidí strom, hned se na něho vrhne, hned ho obejme, vysává ho jak upír. Ale já to vnímám, když ten stromeček je třeba slabý, tak ho pohladím, tak mu dám svoji energii, dám mu svoji lásku, aby pookřál, nebo se ho zeptám, jestli nepotřebuje zalít, a takovým tím způsobem to vnímat jako... A ten les, tam je vlastně zhuštěná energie a je to prostě něco nádherného. A nejlépe tu energii můžeme vnímat při pobytu v noci. V noci ty zvuky se ožívají, ty energie vlastně zesilují a je to prostě nádherný pocit být v lese. V lese rostou houby. Jaké houby jsou dobré na imunitu? Na imunitu právě je úžasný, že teďka na podzim nám začnou růst dřevokazné houby. Jako je lesklokorka leská, lesklokorka ploská, takže to velice pomáhají na imunitu, a z dalších je outkovka pestrá. Takže ta příroda jakoby sama věděla, tak teď na ten podzim už ubývají houby, které jsou k jídlu, ale začínají se objevovat dřevokazné houby, které vlastně nám tu imunitu mohou podpořit. Ještě něco jsme zapomněli zmínit ohledně imunity. Chtěl by si ještě něco dodat? Já si myslím, že nejvíce tu imunitu oslabuje stres. Ty strachy a podobně, že je dobrý prostě, když ten svět kolem nás není příliš harmonický, tak to vnímat jako třeba špatný film, který jednou skončí, a nějak se s tím příliš nestotožňovat, nestat se prostě hercem. Hercem prostě ovládání, manipulace a strachu, být sám sebou, jít prostě do toho svého nitra a být aspoň v klidu, poněvadž věci, které nemůžeme zevně ovlivnit, tak nemá cenu se kvůli tomu trápit. Z toho se potom raduje takový ten parazit v té hlavě, ten protipol božského já, to naše ego. Ono přímo číhá, když je člověk oslaben, aby ho mohlo ovládat, a potom se vlastně raduje, když člověk je nešťastný, smutný a podobně. Jak se ty vyrovnáváš se stresem? Máš nějakou radu, co funguje u tebe? Já si myslím, když je prostě člověk ve stresu, tak souvisí to s časem, tak je dobrý prostě něco tvořit, něco budovat, jít na zahrádku, něco přesazovat, nějak prostě tvořit, aby člověk odpoutal tu mysl od těch negativních a přešel prostě na něco tvůrčího, pozitivního, a nebo stačí jít prostě ven a poslouchat zpěv ptáčku, šepot padajícího listí, poslouchání, zurčení potůčku, to je velmi příjemný zvuk, nebo i včeličky, čmeláci, který ještě teďka létají, a je to prostě něco nádherného. Prostě se odpoutat na to, a bychom se dostali do té harmonie. A právě ta příroda nám v tom velmi pomáhá. Ono dřív lidi taky byli ve stresu, ale tím, že měli daleko víc práce, tak byli daleko zocelnější. Teďka ti lidi prostě přijdou z práce, a když nemají do něčeho pichnout, něco prostě tvůrčího, něco, co by je bavilo, pustějou si televizi, kde jsou vlastně negativní zprávy, jako, myslím, jako takový ty... Prostě tady by měly být jako i pozitivní zprávy, a takový prostě sugerovat, že lidi zajímají jenom negace, si myslím, že je špatný, že to chce prostě, člověk má možnost si vybrat, a je lepší nehledat nějaký senzace v negativních zprávách, ale je dobrý prostě takový nějaký pozitivní zprávy, že třeba něco se podařilo vybudovat, nějaký nový mokřad, nebo něco se vrátilo do přírody. Prostě se naladit na to, co je pozitivní, a ne na nějaké prostě neštěstí, který vlastně taky patří tady vlastně do tohoto vesmíru, ale prostě když si neštěstí budeme připomínat, prostě jednou něco přijde, jednou něco odejde, prostě brát to tak nějak realisticky a nestotožňovat se s tím, co je prostě jak kdyby negativní. Jaké kurzy nabízíš? Povíš divákům o svých kurzech, o své knize? Snažím se lidem přiblížit léčivou přírodu tím, že o bylinkách píši do časopisu Regenerace. Příští rok už to bude 11. rokem. Další informace se snažím sdělit v knihách, je v plánu několik. Napsané jsou 3, dopisuju 4. Ta 3. by měla vyjít na jaře, nebudu dopředu prozrazovat název. Ono některé věci jako mohou vyjít, některé prostě nevyjdou, tak je lepší to neukvapovat. A jinak ty bylinky na těch kurzech a bylinkových procházkách učím lidi vnímat tak, aby je vnímali, že jsou to živé bytosti, že by tam měla být úcta, že by prostě ty bylinky se neměly bezmyšlenkovitě trhat. Potom, kde je bylinek málo, tak doporučuji lidem, aby je pěstovali na zahrádkách, aby je zpátky do přírody vysazovali, ty naše původní, a aby ty lidi prostě s tou bylinkou se naladili, poprosili, poděkovali a většinou těm lidem ukazují takový ty základní kolem těch 100 druhů bylinek a oni si sami vyberou, která bylinka jim je sympatická, která je může pomoci, ale je to dobrý vnímat nejenom tím rozumem, ale po té pocitové stránce, že ono ten rozum je trošku zavádějící, že rozum potřebuje důkazy a někdy ty důkazy jsou protikladný, jeden tvrdí to, druhé něco obráceného a potom je tam takový trošku zmatek, kdežto ta citová stránka, ta intuice, ta prostě ví a vlastně ta nás neoblafne, tam jsme vlastně jak kdyby propojeni s tím božstvím přes tu intuici. Letos už končí sezóna, tak poslední bylinkový celý den mám v lázní Bohdaneč 5. listopadu. Potom už budou jenom prostě přednášky, příroda bude spát a na jaře zhruba od února, kdy příroda se již probouzí, tak prostě začne zase sezóna bylinkových kurzů a přednášek, kde vlastně mohu lidem ukázat to, co vím. Ono hodně věcí ještě nevím, se jich musím naučit, ale to, co vím, to málo, tak se rád s lidmi o to podělím. Ono tady totiž těch bylinek je spousta a my známe jenom ten zlomek, co znají naši předkové, a čím člověk víc do toho proniká, tak zjišťuje, že téměř nic neví. Takže to, co vím, tak se rád podělím. Moc bych si přál, aby v každé vesnici, v každém městě byl nějaký bylinář, který by pomáhal určitému okruhu lidí, tak jak to bylo prostě dřív. A vlastně používali jsme tu zelenou lékárnu, která je nám k dispozici kolem nás v hojném množství. Moc přeji divákům, ať je provází léčivá síla naší přírody a také moudrost celého vesmíru. Jsme součástí vesmíru. Děkujeme, Vláďo. Moc děkujeme za zajímavé informace a budeme se na tebe moc těšit zase příště. Já také děkuji a přeji krásný den.